Dobré odpoledne, vážení přátelé. Je pondělí a máme tady opět pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. A právě protože to je pořad s interakcí, tedy pro vás a s vámi, je telefon, studiový telefon s číslem 731 720 756 zapnutý a připravený pro vás. Můžete psát SMSky, můžete volat. Já jsem v první řadě musím podotknout jednu věc. Dneska nám tady od rána prší. Díky Bohu, jak říkáme my ateisté. Konečně máme některé nádoby plné a tu velikou, to je přes 1000 litrů, tak tam se už taky něco objevilo. Měli jsme z toho strach, protože nechceme a nezaléváme zahrádku z vodovodního řadu, ale právě z nachytané vody z okapů. A protože tady bylo hrozné sucho, tak jsme ten déšť přivítali všichni velice a velice rádi. Já myslím si, že nejenom my, ale všude u nás v České republice, protože to sucho bylo opravdu příšerné. Já jenom doufám, že ten déšť vydrží co nejdýl. Tak a teď bych se rád vrátil k několika záležitostem. V první řadě bych se chtěl s vámi popovídat o té nádherné čtvrteční akci, kterou pořádalo SPD, a pozvalo si tam ty, řeknu, ty nejhlavnější, nejznámější hosty, Marine Le Pen, Geerta Wilderse, byl tam další belgický, řekl bych, národnostní nebo vlastenecký politik, byla tam europoslankyně Atkinson z Velké Británie, která se staví plně za Brexit, a byl tam, jako první vystoupil, lídr SPD do evropských voleb Ivan David. Někteří sluníčkářští novináři tam psali neskutečné bláboly. Za prvé, že tam bylo 600 lidí, že to bylo nepovedené, to se konec konců říkalo i na tom štvavém webu, který se tváří jako alternativa. Já bych řekl, že to jsou všechno lidé, kteří buď lžou záměrně, nebo tam nebyli. Já jsem tam byl, my jsme tam byli, se Soňou jsme tam byli, dělali jsme přímý přenos. I to všichni, kdo se to poslouchali, víte. A já jsem se tam porozhlížel po celou tu dobu po okolí a hovořil jsem s několika lidmi. Tak za prvé, byli tam lidé, kteří se, a byli, nebyli tam v té VIP zóně, ale byli jako mezi těmi davy, nebo mezi těmi příznivci, nebo zvědavými lidmi, zkrátka těmi, kteří se přišli podívat, tak ti tam dělali odhad. Oni se tím zabývají profesně a dělali odhad návštěvnosti hned ze začátku, když tam byla 50-minutové vystoupení skupiny Ortel s Tomášem Ortelem a potom při vystoupeních hostů, kteří přijeli s menším zežením, a k tomu vám řeknu další podrobnosti. Mluvil jsem se dvěma nezávislými odhadci těch odhadů toho počtu lidí. Jsou na to algoritmy určité, jsou na to takové pomůcky, které oni znají. Tak zhruba od samého začátku, asi 10 minut po začátku koncertu Tomáše Ortela, byl první odhad ze zhora z té tribuny, byl odhad mezi 3 až 4 tisíci lidmi, návštěvníky. Potom, kdy byli ti hosté, tak se ten odhad zvedl zhruba o 1000. Jeden ten odhad se tvrdil, že tam je kolem 5000 lidí, ten druhý říkal, že musí počítat i lidi, kteří poslouchali z druhé strany, ze zadu, protože tam stáli také za koněm jakoby na tom prostoru, a přiklonil se k 5000 lidí. Takže to jsou dva
odhady lidí, kteří se tím profesně zabývají. Já osobně to odhadnout nedovedu, protože někdy samozřejmě tam hrají roli emoce. Já bych byl rád, aby byla pravda, jak to napsali na Sputniku nebo na nějakém jiném ruském webu, že tam bylo 25 tisíc, což byl nesmysl. A pak jsem se musel smát, když tam psali sluníčkářští novináři, že tam bylo 600 lidí, že to bylo nepovedené a já nevím, co ještě. Samozřejmě byla to velmi vydařená akce, přišlo tam hodně lidí, zaplať Bůh, počasí bylo nádherné, takže nebyla zima, nebyl vítr. Jediné, co tam bylo, to byli ti sluníčkáři a další piráti jsem tam viděl, piráty, a viděl jsem tam i lidi, kteří tam měli symboly TOP 09 v těch protestních akcích. A k tomu bych se rád trošičku zmínil šířeji. Již den předtím, tedy ve středu 24. dubna, jsem dostal informaci z velmi dobře v podstatě informovaných míst, že se tam bude chystat ta nepovolená protidemonstrace tím, že to nazvali hlukovou olympiádou, že tam budou dělat zkrátka bordel. A dostal jsem i upozornění, že to budou podporovat a sami se zúčastní i členové KSČM. Já jsem to ve středu v tom pořadu, potom jak jsem měl večer s Lenkou Procházkovou, tak jsem se o tom nezmiňoval a poprosil jsem Lenku, aby se taky o tom nezmiňovala, protože jsme jí to řekli, samozřejmě jsme se o tom bavili před vysíláním. A to protože jsme nechtěli dělat paniku. Přece jenom bylo to z jednoho zdroje, i když, jak říkám, velmi dobře informovaného. Nicméně jsme to nemohli, tuto informaci, ověřit i ze zdroje jiného a nechtěl jsem dělat paniku. Byla to pravda. Osobně jsem tam viděl na vlastní oči kandidáta za KSČM. Bylo jich tam víc, těch členů KSČM, oni měli červené trička. A jmenuje se Artyom a nevím jak dál a dalšího ještě, jména si nepamatuju. Podle fotek na té jejich kandidáce jsem je ale poznal. A skutečně se členové KSČM zúčastnili nelegální protidemonstrace proti legálně povolené demonstraci nebo mítingu. To nebyla demonstrace, to byl meeting, to znamená setkání s lidmi SPD. Na tom alternativním webu v uvozovkách, já tomu říkám štvavý web, se samozřejmě objevily informace, že to byla nepovdařená akce, že to bylo málo sledované a že to bylo fiasko SPD. No samozřejmě, co si také myslet o člověku, který je placen, podobně jako další, aby poškozovali všechny strany národovecké, vlastenecké, ze kterých mají v evropských volbách strach. A tak to dělá, za peníze. Fakt byl úplně jiný. A potvrdilo se nám to i, že tím, že okamžitě druhý den jsem měl telefonát od člověka, se kterým spolupracujeme. Je to člověk, který kandidoval dokonce na místo předsedu KSČM, Petr Bureš, který mi volal s tím, že je úplně mimo sebe, když se dozvěděl, že dokonce kandidáti do Evropské unie jsou pod vlajkou Evropské unie v nepovolené demonstraci spolu s Piráty, spolu s TOP 09 a chovají se tam jako, no, jako ti, kteří podobným způsobem narušují mítingy KSČM. A tento Petr Bureš se zachoval jako jediný z členů KSČM, mimochodem je na kandidátce
KSČM, taky ale až dole, někde na 13. místě, kde se za chování a jednání svých spolustraníků omlouval. Ten komunistický člověk, ten Artyom, další jméno, nezlobte se na mě, si nepamatuju, potom na svém účtu, a mně to taky došlo, napsal, že jsou proti všem, kteří jsou součástí systému a že oni nepřestanou bojovat, dokud opět tady v Evropě nezavládne socialismus. Já si neumím představit ten boj tímto způsobem. Je to nesmysl a pro mne po závažných faktech, fakt číslo jedna, jediný člověk, který se snažil o reformu KSČM na moderní levicovou stranu, která by se nemusela za sebe stydět, Josef Skála, tak byl schválně, mediálně nazýván stalinistou, i když se stalinismem nemá nic společného. A ten byl, neuspěl, o prsa, ale neuspěl. A neuspěl proč? No, protože stávající předseda Vojtěch Filip, který přivedl ve dvou volbách KSČM k nejnižšímu volebnímu výsledku v celé historii této strany, tak ten se k toho svého koryta chce držet tu mocí mermo. A tak roznesl mezi okresní a krajské organizace, které jejichž představitelé jsou placeni, že pokud by zvítězil Josef Skála, že by tuto placenou funkci zrušil. Byla to lež, nebyla to pravda. Ale všichni tito lidé, kteří potom na té konferenci v loni v dubnu byli voliteli, tak všichni ti, nebo většina z nich, se obávala o své korýtka. A proto volili stávajícího předsedu Vojtěcha Filipa. A namísto, aby tato strana, jako demokratická strana, jak se ráda nazývá, člověka, který jenom o prsa, o malý počet hlasů, neuspěl při volbě vedoucího nebo předsedy strany, tak namísto toho, jak volila vždycky praxe z minulosti, byl prvním místopředsedou té strany, tak ho totálně odstřihli od všeho. Takže to už byla jedna taková záležitost, kdy jsem si říkal, ta strana se opravdu nemůže reformovat. Já jsem ji nesnášel za minulého režimu, bojoval jsem proti ní, ale teď jsem si říkal, ona to je opravdu z SPD jediná parlamentní strana, která aspoň myslí na lidi. Druhá taková věc mě byla podezřelá a překvapivá, že tato strana, která se po téměř století vyprofilovala proti nadvládě oligarchů, tvrdé nadvládě vykořisťování, a Babiš ve svých firmách vykořisťuje své dělníky nebo své zaměstnance, ne sice on sám, ale ty jeho podřízení. Takže tato strana podpoří vládu oligarchy. To už mě byla druhá záležitost. Třetí, a to se přiznám, pro mě byla ohromná rána, že oba dva europoslanci, tedy paní Kateřina Konečná, ale i Jaromír Kohlíček, kterého jsem si vážil a v podstatě se dá říci, že i nadále vážím, protože v jiných případech opravdu stál na straně českého národa, českého státu. Takže oba dva tito europoslanci zvedli ruku pro já to řeknu zkráceně, ono se to jmenuje dlouhodobě, nebo delší název, je to usnesení o zabránění diskriminace afroobčanů, afroimigrantů v Evropě a tak dále. Já tomu říkám, že to je zákon o nadřazenosti Černochu nad Evropany. Takže tito dva poslanci KSČM proto zvedli ruku. Ku podivu proto zvedl ruku i pan profesor Keller, čímž to u mě teda v zásadě prohrál taky. Oba dva, jak Kateřina Konečná, tak profesor Keller vydali prohlášení, kde odůvodňovali toto hlasování s tím, že se jedná o
takové kladivo na západní země, jenomže přitom jaksi, a to byl záměr, zapomněli na existenci Lisabonské smlouvy, kde se jasně hovoří, že přijatá směrnice Evropskou komisí, navržená Evropskou komisí, nikým nevolený ansábl vládnoucí Evropě a potvrzený hlasováním Europarlamentu, je závazný pro všechny státy Evropské unie. To znamená, že tento zákon nadřazenosti Černochů nad původním obyvatelstvem Evropy bude platit i u nás. To znamená, že jestliže tady půjde do školy nějaké černé dítě, tak ono podle této směrnice nemusí umět česky. Nikde se tam totiž o tom nepsala ani jediné slovo, že ti lidé, když budou se ucházet o členství v nějaké nebo o zaměstnání, kdekoliv, v jakékoliv pozici, že musí umět řeč. Stejně tak, jako i děti, když půjdou do školy, že se musí naučit aspoň tu řeč toho státu, kde jsou. O tom tam nebyla ani zmínka. Ale zároveň se říkalo, že ty zaměstnanci, lhostejno na jaké pozici, nesmí dostávat menší mzdu, nežli bílá většina. A děti nesmějí ve škole dostávat horší známky, nežli je průměr bílé většiny. Tak si to rozeberme. To znamená, že jestliže půjde černý imigrant do práce, oni teda jsou, je to mizivé procento, úplně to jsou promile těch, který by chtěli pracovat, tak on tam jenom přijde a nemusí dělat vůbec nic. Ale že tam bude, tak za to dostane stejně vysokou mzdu jako člověk, Evropan, který na jakékoliv pozici svou práci vykonává na 100%. To samé ve škole. Když tam ty děti přijdou a nemusí se vůbec učit, tak oni musí dostávat podle této směrnice stejné známky, jaký je průměr ostatní většiny. Co to znamená? Takové dítě se nenaučí vůbec nic, lehce projde do devítky, lehce se dostane na střední školu, lehce vystuduje podle tohoto přípisu vysokou školu, dostane titul, nebude znát vůbec nic a bude se ucházet o vysokou funkci. A bude jí muset dostat, protože kdyby ji nedostal, byla by to diskriminace. A tam, i když nebude dělat naprosto nic, jenom tam bude chodit, bude dostávat stejnou mzdu jako člověk, který tam maká jak vůl. A toto prosím, oba dva zástupci KSČM odsouhlasili hlasování. Nebo jiné, oni to odsouhlasili všichni, co tam byli. Nemluvím o těch eurohujerských dořitělesců, jako je pan Štětina, Telička a podobní. Ti samozřejmě se mohli strhnout, málem si vykloubili rameno, jak jim ty ruce vlítly nahoru. Ale že to odhlasovali i zástupci strany, která se hlásila k vlastenectví, tak to pro mě byla další indicie k tomu, abych přestal věřit, že KSČM má snahu se reformovat v moderní levicovou stranu. A poslední řebíček do rakve byla účast těch eurokandidátů na nepovolené demonstraci proti Okamurovi pod vlajkou Evropské unie a pod názvy proevropskými a přitom chtějí hájit naše zájmy v Evropském parlamentu. Touto poslední kapkou pro mne je KSČM naprosto nereformovatelná a nevolitelná strana. Všem, kteří nás poslouchají a přemýšleli by, že by eventuálně, protože se jim třeba nemusí líbit Tomio Okamura, dali hlas komunistům, tak vězte, většina z nich jsou nereformovatelní. Nejde jim vůbec o národ, jenom některým, a ty jsou odstavení. Jde jim o koryta. Jenom o koryta. A navíc, jak bylo
týž minulý týden v úterý ve Štětí ten diskuze, tak tam prý, já tam nebyl samozřejmě, tak tady jsem měl Petra Hanika, k tomu se ještě dostanu, tak tam musel moderátor, právě pan Petr Bureš, Kateřinu Konečnou okřikovat, aby nemluvila vulgárně a aby byla trošičku slušná. I to hovoří o úrovni. Takže ta informace o tom ve středu, co jsme dostali, že tam budou členové KSČM, se potvrdila. A zároveň se ale naštěstí nepotvrdila další informace, že ta nepovolená protidemonstrace, ta hluková olympiáda, takže má za úkol vyprovokovat tvrdý střet. Tvrdý střet s příznivci SPD, kteří, ale nejenom třeba lidí, kteří se ze zvědavosti přišli podívat na světově známé a uznávané politiky. Navíc tam Matteo Salvini, který nemohl přijet z důvodu zaneprázdněnosti, poslal zdravici, která se promítala na velkoplošní obrazovce. A byl tady soukromně a na utajené návštěvě s Tomiem Okamurou v Praze. Takže zase jsme u toho, jak ona, onen štvavý, já tomu říkám, že to je jako kdysi v 68. roce byla štvavá vysílačka Vltava, která se podobně hned krátce po okupaci tvářila jako vlastenecká, ale přitom to byla vysílačka pod vlivem ruských okupantů, teda ne ruských, sovětských okupantů tady. Takže něco podobného je i ten štvavý web. Tak ten okamžitě ohlásil, že v Miláně se konala konference těch evropských skeptických a pronárodních stran vedených Matteem Salvinim a už nemají zájem o Tomi a Okamuru, nemají zájem o SPD. Nakonec se ukázalo, že v tom Miláně se jednalo o konferenci s nově přišedšími stranami z dalších států do této celoevropské frakce nebo celoevropského souručenství politických vlasteneckých stran. Tehdy se jednalo o Bulhary, jednalo se o Finy a ještě o někoho. Mimochodem, představitelé té bulharské pronárodní strany tak ti byli i a vystupovali i na té konferenci ve čtvrtek na Václavském náměstí. Dále. Oni tam dělali Braigl. Já jsem tam šel a šel jsem až ke kraji, kde tam stála dvě děvčata, asi tak od 16 do 18 let se mi odhadoval, ale možná byli starší, nevím. A já jsem se jich ptal, prosím vás, proti čemu vy tady děláte ten, měli tam ty píšťalky a ty hrnce a bouchali do toho nějakýma klackama. Proč tady děláte ten zmatek? A oni na mě koukali nechápavě. Tak jsem to řekl anglicky. A ejhle, oni reagovali. Česky neuměli, anglicky ano. A že prý protestují proti rasismu, extrémismu, xenofobii a neonacismu. Kteří neonacisté a rasisté a xenofobové a extrémisté tam mají přesně u toho koně ten meeting. Pak jsem se dozvěděl, že oni dostali 20 euro na hodinu a byli zaplacení, měli si projít, bylo domluveno, že tam budou 2 hodiny. A po 2 hodinách těch protestů, že si dojdou pro mzdu hodnou služebníka. Byly opravdu 2 hodiny po to, co začali, a oni se ztratili. Přišli si pravděpodobně pro tu mzdu. 20 euro na hodinu. Kdo z vás má 20 euro na hodinu? A to jsou lidé, kteří takhle jezdí po celé Evropě. Oni byli, tito placení byli i v Bratislavě. Poznáte je podle jednoho. Mají anglické transparenty, anglicky psané, protože neumějí tu řeč v toho, kterého státu. To by museli být polygloti, protože jezdí od východu na západ. Tak to píšou v angličtině. A podle toho poznáte, že tam nejsou čeští, jenom čeští, ty tam mají české nápisy, nebo slovenské v případě Bratislavy, ale ti to mají jenom anglické nápisy. Takže
to bylo k tomu. Potom další taková záležitost. Na tom štvavém webu se vyjádřil onen člověk, že si Tomio Okamura pozval důchodce, kteří potom měli zdravotní problémy z toho hluku. Já se omlouvám, teďka mi volal Josef Skála, já jsem mu ozvu po vysílání. A že museli k lékaři, protože tam bylo 110 decibelů hluku. Já když jsem to slyšel, protože mě to posluchači jste mi udělali sestřih takový a poslali jste mi ho, ten sestřih jsem si poslechl, tak jsem se musel smát. Víte proč? Já jsem byl jednou nebo dvakrát, jsem byl účastníkem, kdy se provádělo měření hlukoměry. To provádí pouze krajská hygienická stanice. Je to docela složitý proces, existují na to přesně dané algoritmy. A tam, na té akci, co se to měřilo, tak tam se to měřilo v různých polohách, v různých výškách a dělal se z toho průměr. Mě by zajímalo, kde onen člověk, který o mě prohlásil, že jsem nervově labilní, tak já bych jenom byl rád viděl, jak by byl on nervově stabilní, kdyby taky někdo na něj prováděl takzvané otevřené sledování, jenomže on je na té druhé straně. On není ten, který je sledován otevřeně a nervován tím, on je ten, který sleduje, nebo jeho kolegové, takže to nemůže znát. Takže on ani neví, že za prvé, víte, jak kolik decibelů má štěkající pes, hodně štěkající pes, ovčák, na vzdálenosti 30 metrů od měřícího zařízení? 120 decibelů. Pardon, 100 decibelů. 120 decibelů je motorová pila. Hluk, který byl na Václaváku, tak já tam byl, já to poslouchal, tak dosahoval asi hluku projíždějící tramvaje, té staré, která tam rachotila, nebo nákladního auta, to znamená zhruba 80 decibelů. Ale znova opakuji, nikde to nikdo neměřil, protože nikdo předem nepožádal krajskou hygienickou stanici, ten tým, aby to tam šel měřit. Tak to jsou jenom odhady. A já bych chtěl vidět, jakým způsobem mohl Tomio Okamura a SPD pozvat důchodce. To tam měli někde nějaké seznamy důchodců z republiky a psali jim maily nebo SMSky, nebo jak k tomu došli. Ten pán tam vůbec asi nebyl a dostává tam informace samozřejmě pořádně zkreslené. A já vím i od koho, od jeho přítele, to se sám vyjádřil, prosím, že to je jeho kamarád, který se jmenuje Jan Kopal a toho jsem tam viděl. Ten tam byl a procházel se tam mezi těmi návštěvníky toho meetingu. Jestli šel i k těm ostatním, co tam řvali na chodníku, nevím. Takže odtamtud asi jsou ty informace. Samozřejmě notně zkreslené. Potom taky říkalo jedné věci, že to bylo naprosté fiasko, že to bylo nepodařené. Já bych přál vidět vám všem, kteří jste tam nebyli, jak nádherná atmosféra tam byla. To bylo opravdu něco tak krásného. Takové souručenství 4, 5, možná více tisíc lidí. A nebyli tam jenom důchodci. Byli tam mladí lidé, i velmi mladí lidé, a to nemyslím na tom chodníku, na to nepovolené, ale tady vepředu, co tam přišli si poslechnout projevy a Ortela. Takže tak to bylo ve skutečnosti. A další věc. Onen člověk prohlásil, že je velké pochybení SPD, že nenařídilo policii, aby zakročila proti těm sluníčkářům, komunistům, pirátům, topkařům a dalším, hlavně sluníčkářům, zkrátka havlérce, aby je neporučili, aby je odstranili, aby je vytlačili dřív. Já bych doporučil, aby si tento předčlověk přečetl policejní zákon.
Nikdo, ani předseda politického hnutí, ani místopředseda sněmovny, ba ani prezident, ani premiér nemá právo nařizovat policii, co a kdy má konat. Jediný, kdo to může nařídit, je ministr vnitra, jejich nadřízený. No, prezident by mohl, protože je velitelem všech ozbrojených složek. Ale místopředseda sněmovny a předseda hnutí mezi tyto osoby určitě nepatří. Já jsem byl sám překvapen, proč ta policie, i když tam byli ty těžkouděnci, tak dlouho váhala. A řeknu vám proč. Protože oni chtěli nechat ty nepovolené na tom chodníku dělat ten brajgl, ten hluk a rušit to, ten meeting, protože dostali nařízeno, aby za ní, proti ním nezasahovali. Oni tam postavili auto a jako trotlové několikrát opakovali, aby se rozešli, že to je nezákonná, nepovolená, nepovolené shromáždění, nebo na ně policie bude muset použít donucovací prostředky. To říkali, prosím vás, opakovaně téměř hodinu. A teprve potom, když se to pomalu chýlilo ke konci, a když zjistilo se, nevím kdo, že to ozvučení toho mítingu bylo natolik perfektní, že bylo rozumět všem, co říkají ti hosté, i přes ten hluk, který se tam dělal vedle, takže ten hluk tam nemá ten význam, který si oni mysleli, že to totálně zničí. A tak teprve šli a oni je ale nevytlačovali. Já jsem tam koukal na to. Oni tam šli a stáli tam v řadě vedle sebe proti ním. No a ty lidi se potom najednou odcházet. No bodeď, protože uplynuli 2 hodiny od začátku. To znamená, uplynul čas, za který byli zaplaceni. A tak se tam teprve udělal pořádek, ale to už se to chýlilo ke konci. Takže takhle bylo 25. na té akci na Václavském náměstí. A jestliže stáli někteří lidé těsně vedle těho hlučícího davu, tak je to mohlo obtěžovat. Ale mohli přejít na druhou stranu, protože tam to, říkám, slyšet skoro nebylo. Každopádně si umíte představit, jak by asi ta policie zasáhla, kdyby to bylo opačném gardu. Kdyby tam měl milion chvilek nebo nějaký takovýhle serešovský uskupení, kdyby tam mělo demonstraci proti Zemanovi a přátelé vlastenci by tam udělali protiopatření a dělali by totéž, tenhle hluk, aby tam nebyli ty štváči slyšet, tak ta policie by zasáhla okamžitě a daleko brutálnější. Na to jsem si jist. Tady oni sice zasáhli, protože jim to nařizuje zákon, ale bylo to nařízení laxní a pozdní. Ale znova opakuji, nikdo nemá právo nařizovat veliteli zásahu, aby zasáhl tehdy, když si to přeje pořadatel. To by se mu každý vysmál. Takže takhle to asi bylo. A teď bych šel ještě k jedné věci. Dostali jsem několik SMSek, dokonce i telefonátů a mailů, proč jsem vůbec přistoupil na pořad s panem Petrem Hanigem. Takže Petr Hanig se pouštěl do našeho rádia, jak je to obvyklé, samozřejmě víme, na čem byl. A říkal tam nepravdy. Tak jsem o tom hovořil v tomto pořadu předešle a on se mi potom ozval a řekl, že mě vyzývá u nás ve studiu na duel, ale že nebudu mít odvahu se mu postavit. Umíte si představit, kdybych mu řekl, že se s ním nebudu bavit, jak by to rozmázl, jak by pořvával, tak jsem ho sem vzal. Ale bohužel, tu nejdůležitější informaci jsem se od pana Haniga dozvěděl až po vysílání, když jsem mu říkal, než odejel, že jeho rozumí, stejně jako předešlá suverenita, trpí syndromem nevolitelnosti. On se zúčastňuje už několikanásobných voleb, několikerých voleb a nikdy nebyl zvolený a nikdy nebude zvolený.
A on mi řekl, ale když byla suverenita paní Bobošíkové a mě zpočátku, tak se tam ještě přicpala paní Wolfová. Já jsem ji tam nechtěl, ale paní Bobošíková ji tam chtěla, tak se tam k nám přicpala, tak to řekl. A na to jsou svědkové. A dostali jsme přes 4%, 4,6% nějaké drobné. A dostali jsme za to 39 milionů korun. A já jsem říkal, no a co, jak jste je podělili? No, spravedlivě. Rozdělili jsme se. Každý, tedy paní Bobošíková, pan Hanik a paní Wolfová, tehdy, když dostali za suverenitu 4,64%, myslím, tak dostali 39 milionů a každý z nich si nechal 13 milionů korun. Já jsem se ho ptal, a co ti lidé na kandidátce? O těch nehovořil. Ale hovořil o tom, že musel dát do těchto voleb evropských 300 tisíc korun. Ne, pardon. Ne, do svých prezidentských voleb ze svého, že dal 300 tisíc korun. No, prosišmarja, jestliže si tady vzal 13 milionů korun z nějakých voleb, no tak, aby neměl 300 tisíc. Tady, vážení, toto, přesně toto, co jsem teď říkal, tak to je hnací motor všech stran, které se zúčastňují jakýchkoliv voleb, i když vědí, že nemají sebe menší šanci přelézt 5%, tak mají všichni skrytou touhu získat aspoň to umrněné 1%. Protože v průměru to 1% dělá asi milion korun. A o to jim jde. A kdyby, nedej, kdyby náhodou nebyl pánbu doma a dostali třeba 3%, no tak je to daleko víc peněz. Potom to se to násobí právě podle počtem hlasů. O to jde všem těm stranám. Vůbec ne o vlastenectví, vůbec ne o nějaké vyšší ideální cíle. O dvě věci. Dostat se do Evropského parlamentu ke korytu a klizu a když už se tam nedostanu, tak získat aspoň to 1% a získat z toho prach. Mak to je většina těchhletěch pidi stran. To slovo nemá pan Hanik rád. A já jsem mu říkal, no a co jste jiného než pidi strana? Členství nemáte? No a nechci členy. Já říkám, a proč? No kdyby jsme uspěli, tak se s tím nebudu dělit. Víte? Proto nechce členy. Proto chce kandidáty, kteří nic nedostanou. Třeba v parlamentních volbách ve všech krajích. To je, já nevím, 600 kandidátů nebo kolik. Jak to tam? Ale oni si každý vzal 13 milionů korun sám. Panečku, to je dobrý kšeft, že jo, politika. Takže to jsem se bohužel dozvěděl až po vysílání. Ale hlavně, že on se zajímá, jak rozděluje SPD peníze, které získalo za volby. Do čehož mu vůbec nic není, to je vnitrostranická záležitost. Jestli pak jste se někdy slyšeli od nějakého politika, který by říkal, a kam dává peníze za volby ODS, kam dává peníze za volby KSČM, nebo Piráti. Ne, to se neříká, protože všichni říkají, to je jejich vnitřní záležitost. U SPD ne, samozřejmě. SPD totiž vadí jak vosina v zadku, protože to je jediná strana s vlasteneckým cítěním, která má šanci uspět ve volbách do Evropského parlamentu. A teď si vezměme, ještě úplně než půjdu na vaše SMSky, tak si vezměme ještě jednu věc. Kdo a jak se bude v tom Evropském parlamentu chovat? Dostane se tam, určitě se tam dostane někdo z ODS, určitě se tam dostane z ANO. V Evropském parlamentu jsou dvě poslankyně, které jsou na výplatní listině fondu Sereše. Paní Charanzonová a ta Dlabajová. Další byl v minulém volebním období, to bylo pan Maštálka z KSČM. Nebyl tam nikdo jiný, to jsem tam nenašel. Takže podívejme se, jak hlasovali všichni poslanci ANO. Proti zájmům České republiky.
jestli se tam dostanou Piráti, jak myslíte, že budou hlasovat? Pro Českou republiku? Podívejte se na primátora Prahy Atomového Hřiba. Co ten udělal? Tady existuje bilaterální smlouva, kulturní smlouva a společenská mezi Pekingem a Prahou, kterou uzavřelo minulé vedení města, kde si vyměňují navzájem kulturní návštěvy, herce, skupiny, filharmonii. A je tam jedna věta, že Praha uznává jako hlavní město České republiky celistvost Číny. A pan Hřib chtěl projednávat znova tuto smlouvu, mimochodem je platná pořád, kde chtěl tuto větu o celistvosti Číny vyškrtnout, protože na rozdíl od všech evropských zemí neuznává pan Hřib a Piráti, že součástí Čínské republiky je i Tibet. A navíc, kdyby jsem přitáhl nebo pozval Dalajlámu, no tak to už i Číňané tolerují, on je to taky figurka jenom, ale tam je taková truc vláda, taková, řekl bych, exilová vláda, která se chce dostat k moci, aby se dostali z Číny. A on ho sem pozval. Je se tedy logické, že Čína si to nenechá líbit. A pan Hřib, že není pupek světa. Protože uvědomte si, celá Česká republika má méně lidí než Peking s předměstími. A oni se budou ohlížet na útlocitnost našich pirátů. Piráti škodí. V historii vždycky škodili, škodí a škodit budou. Takže to jenom tomu. A teď se podívám na vás. Já se omlouvám, ale měl jsem toho na srdci víc. Už si někdo volal, omlouvám si, že jsem to nevzal, ale když hovořím, tak neberu telefony. Dobrý den, pane Kapale, podívejte se na Facebook Kateřiny Konečné z KSČM. To by jeden zvracel z těch jejich příspěvků. Ta její zeď je jak úvodní stránka Aeronetu. Pořád jen nějaké kidy na SPD. Nedávno jsem ji viděl v debatě s panem Okamurou a zasloužila by přespisky za ty zbytečné ataky. Nechápu, kde bere tu drzost vrát si do huby pana Okamuru, když zvedá ruku pro africkou rezoluci. Díky za pořad, pane Kapale, a pánu bohu za Deštík. Petr od Kladna. Ano, Deštík je výborný. To je opravdu jedna jediná skvělá zpráva, ten Deštík. Ano, víte, ono to je tak. Já jsem si myslel, že evropští poslanci, europoslanci, dostávají ty výsluhy už po prvním volebním pětiletém období. Ono tomu tak není. Když tam je člověk jenom jednou, tak nedostane výsluhy žádné. Těch 80 tisíc korun dostane až po dvou volebních obdobích, to znamená po 10 letech fungování v Evropském parlamentu. A paní Konečná teď vidí, stejně jako KSČM, že se voliči budou rozhodovat mezi SPD a KSČM, protože voliči Pirátů, voliči Topky, STAN, ANO, ČSSD, ty nepřetáhnou na svoji stranu. Tak cílí na voliče SPD. A právě proto paní Konečná, aby se tam dostala i po druhé a měla do konce života vystaráno, protože to mladá ženská, umíte si představit, co to je za budoucnost, když by po 5 letech do konce života měla 80 tisíc korun měsíčně, pokud by se Evropská unie nezhroutila, já věřím, že se zhroutí sama dovnitř. Takže proto ty útoky na SPD. A proto nemohl být Josef Skála, mimochodem, který mi teď volal, a já ho nemohl vzít, tak proto nesměl být předsedou KSČM. Další SMS-ka. Dobrý den, pane Kapale, dne 25. května se v den voleb do krajského parlamentu konají v Chomutově slavnosti města. Je to sice sobota, ale většina lidí bude v pátek v práci. Předpokládám, že druhý den místo voleb většina lidí půjde na kulturní akci.
S pozdravem, Vlastimil. Já se přimlouvám i u všech politiků, aby byli u nás, jako v mnoha státech Evropské unie a světa, jenom jednodenní volby. Protože zaprvé tam odpadají všelijaké různé spekulace a konspirační teorie, odpadají v podstatě, odpadá nebezpečí manipulace s těmi hlasy přes noc. Máte asi, pane Vlastimile, pravdu, je to udělané právě proto, aby co nejméně lidí šlo k evropským volbám, protože ti, kteří mají volit ty správné strany, tak ty tam půjdou. Je to nešťastné řešení a jedná se ze strany toho města, teda se podívám, toho Chomutova, jedná se o to, zdali je to neznalost, pochybení nebo úmysl. Nevím. Tak další zdravím a velesklon. Pane kapele, KSČM je mrtvá partaj v čele s advokátem. Mimo SPD plus DSSS nikdo za vlast nebojuje. Je to zběř kurev zlodějů a udavačů. Za mrzký žolt prodají i Krista na kříži se svojí matkou a otcem. Lidem je to v podstatě jedno. Čumí na televizi, jsou spokojení s daným stavem i Evropskou unii. Bohužel, krvepřísedník Honza z Kralup. Ano. Díky, pane krvepřísedníku, že jste mi to připomněl. V současné době jsou pouze dvě strany, kterým věřím, že to myslí s národem dobře. SPD a Dělnická strana sociální spravedlnosti. Obě dvě strany jsou nálepkovány extremismem, neonacismem, rasismem, xenofobií a já ještě čekám, kdy se na ně vyvalí, že jsou to pedofilové, i když dneska už pomaličku se ta pedofilie přestane takhle s ní strašit, protože jí za chvíličku uzákonějí stejně jako sňatky homosexuálních párů. Takže ano, já jsem pořád věřil, že se KSČM bude reformovat. Jsou tam skvělí lidi. Opravdu někteří lidé jsou tam skvělí. A myslí to s tím národem dobře. A mohl bych jmenovat jich několik, ale bohužel ryba smrdí od hlavy. A vedení KSČM, tak to se chová přesně jako Nero, když zapálil Řím a ptali se ho, to ti není líto takového krásného města? Co mi je po něm? Stejně půjdu někam jinam. Co jim je po nějaké vlasti? Vydržet tam co nejdýl, udržet si korítko co nejdýl a pak se s tou drahou vlastí v úzovkách, ať se děje, co se děje. Ne, ne, KSČM pro mne je mrtvá strana. Bohužel taky. Tomu další SMS-ku. Dobrý den, pane kapele. Samozřejmě, že to bylo nepodařené. Nepodařilo se těm sluníčkářím tu akci narušit. S pozdravem, Luboš Pešek z Brna. Lubore, Lubor, ne Luboš, Lubor. Lubore, máte pravdu. Ano, ono to bylo nepodařené. On má ten štvavý vysílač, teda web, pravdu. Ono to bylo nepodařené, protože se jim to nepodařilo rozbít. Bylo to něco nádherného. Je to tak, je to tak. Tak, pane kapele, zdravím a děkuji za pořad. Poslouchala jsem pořad ze štětí a potvrzuji nenávistné útoky paní Konečné na pana Davida. Až musel pan David zasáhnout a dost důrazně se vůči ní ohradit. Je to opakované i u Jaromíra Soukupa. Pro ní je to konkurence a ona nikdy nepracovala a žije si velmi dobře. Pro doplnění. Během svého mandátu v Evropském parlamentu porodila a vychovává čtyřletého syna, píše paní Marie. A já ještě dodávám, i když to vůbec nemá nic s tím společného, já jsem ji tuhle viděl jet v Meďáku zhruba za 2,5 mega. Ale má na to. Já bych teda Mercedesa nechtěl, ale to je jedno. Tak já se omlouvám, teď by mohl zavolat posluchač, který chtěl volat, protože je na to čas, SMSky došly a abychom tedy
tak zvemu ještě nějaké ty maily. Tak, ježiš, tady mi to přišlo toho moc. Tak tady jsem dostal informaci od našeho posluchače Miroslava, jak se, a bylo to i video, a já to přečtu, ten mail. Já si dám sem telefon jenom, abych ho viděl, kdyby náhodou se ozval, protože si se otočím, tak ho nevidím. A aby zase... Tak. Vážený pane Kapale, jsem dlouhodobým posluchačem Svobodného rádia a voličem SPD. Moc si vážím vaší práce a proto každý měsíc přispívám na provoz vašeho rádia. Objevil jsem dokument Dovetou, kde je názorně předvedeno investigativními novináři, jak byly některými prostituty uměle vytvářeny a natáčeny falešné zprávy pro CNN, BBC a další média o útocích syrských vládních jednotek. To pak vedlo k odvetným útokům na Sýrii a skutečným obětem. Je zde vidět v tom videu, jak stejní herci hrají v mnoha záběrech a jednou nesou dítě, jindy mají zbraně a podobně. Uměle zapalují pneumatiky a vyvolávají dojem útoku. Nevím, zda je tohle video ověřené, ale odpovídá to způsobům podle známého filmu Vrtěti psem. Níže posílám odkaz, jen pro zajímavost. Tak měl bych, pokud dovolíte, ještě jednu otázku pro vaše hosty, případně pro pana Tomia. Existuje rozprašování chemtrails nad Českou republikou? Pokud ano, jak to budeme řešit? Mohl by se na to Tomio zeptat nebo vyvolat petici a podobně? Zatím se o tom u nás nehovoří, ale zmínil to u vás pan Joe Doležal a je k dispozici mnoho videí a rozhovorů svědci, kteří chemtrails potvrzují. Bylo by možné o tomto hovořit v nějakém pořadu na Svobodném rádiu? Jsem si jist, že to by to lidi zajímalo. Děkuji za odpověď, mějte se krásně, s pozdravem Miroslav. Pane Miroslave, najděte si v našem archivu pořad, je to už, mám dojem, roka půl starý pořad, dvouhodinový pořad, kde hovořím o chemtrails a dokonce jsem tam uváděl z amerických alternativních zdrojů informace o zkouškách, chemických zkouškách, zkouškách spektrografem těchto chemtrailsových oblaků. Je to pořad, kde jsem o tom podrobně hovořil. Takže už před rokem a půl mám takový dojem. Je to v archivu, najděte si to, je tam, myslím si, poměrně vyčerpávajícím způsobem podaný informace, protože od té doby to v podstatě je stejné. Navíc jsem dostal informaci, že existuje nějaká naše profesorka, která je jedna z největších odbornic na chemtrails a já jsem zapomněl i jméno a tak bych prosil naše posluchače, jestli někdo toto jméno nebo tuto paní zná, tak dokonce přišla o svůj názor na chemtrails i o místo na katedře. Takže pokud ji znáte, dejte mi to vědět na mailovou adresu, která je uvedena jako Studio Beta na stránkách Svobodného rádia. Já bych si s tou paní profesorkou strašně rád udělal pořad, protože my, pan Joe Doležal, už jsem o tom zhovořil o chemtrails, ještě když tady byl poprvé, před těmi lety tady byl na Studio Beta, tak jsme o tom hovořili taky. A my jsme jenom takzvaně informovaní laici, když to ta paní profesorka je skutečný odborník, vědec. Takže já bych se na ní hrozně moc rád dostal a nevím jak. Takže prosím o pomoc. Tak vemu další mailu. Tak tady máme, to jsou jenom taková videa, tak tady není žádný dopis. Tak jo, tady, že o osvobozování Prahy. Teďka nedávno, máte pravdu, mi to posílá paní Jana, takže ano, díky za to, za ten mail. Nedávno se konala jízda válečných vojenských veteránů Prahou, něco jsem o tom četl, a byly tam většinou americké válečné vozy.
Já znám jednoho sběratele, řekl bych, že to je jeden z našich největších sběratelů amerických, ale nejenom amerických, ale vůbec válečných vozů, které dává do původního stavu. Je to úžasná sbírka. A tam, když pojížděli Prahou, tak o tom mluvili na mainstreamu jako o našich osvoboditelích. Máme tady telefon, já ho vemu. Jenom se mi to podaří. Tak, zdravím, Pepo, dobrý večer. Slyšíme se? Neslyšíme, on to vypnul. Tak Pepovi to vypadlo, protože já jsem ho normálně přijal. Takže Pepo, jestli mě slyšíte, zavolejte znova ještě jednou, protože to vypadlo z toho nějak. Tak, takže se vrátím k tomu, že nás osvobodila americká armáda. Byla bombardovaná Praha těsně před koncem války. Tak a díky, tady už mi to někdo poslal. Libuška Čmuchařová, paní Čmuchařová, děkuju moc. Děkuju moc, já se na ní ozvu, já si ji poslechnu. Takže teď jemu Pepu. Tak slyšíme se, Pepo? Už se slyšíme. No slyšíme se, slyšíme se. Krásný deštivý pondělí, přeju posluchačům Svobodného rádia. Zdravím vás, vážený pane kapele. Byl jsem taky ve čtvrtek. Já jsem vás tam viděl. Oční kontakty také proběhly, což je super a musím s váma souhlasit, jo. Ta akce byla, já jenom chci říct, že ta akce byla opravdu nabíjející, jo. Já přijel domů a úplně jsem prostě zářil tím, jak to proběhlo, kolik tam bylo lidí, celkově prostě úžasný pocit, když jsem se vracel večer domů a zastal jsem tam i paní Lenku Procházkovou, takže jsme si popovídali chvilku a chci jenom prostě podpořit lidi do těch eurovoleb, ať se na to nevyprdnou, protože je to opravdu důležitý a ještě já volte prostě rozumím, no. Je těžký někomu radit, protože každý to vidí tak nějak, jakoby chce podpořit někoho, u koho to nemá smysl a je důležitý se spojit prostě, jo. Jednotně volit a je to důležitý, no. Je to důležitý a chci hlavně pozdravit posluchače Svobodného rádia a vás, pane kapele, jsem rád, že jsem tam byl, že jsem vás viděl, viděl jsem i Sluníčku, s Pavlem jsme si popovídali hezky, objali se bratrsky a budeme se těšit na 18. Ano, května. 18. května na Velké Dobré. Pepo, díky ano. Moc. Taky děkuju moc a poslouchám. Zatím, naschle. Tak tady jenom vemu další, tedy SMS-ku. Ještě jednou, jak paní Čmuchařová Libuška mi poslala paní Strunecká, já se na ní musím nějakým způsobem dostat. Jaké dopad na malé státy může mít slovo v Aachenu? Má cenu v EU setrvávat? Děkuji a zdravím, Libuše Čmuchařová. Smlouva v Aachenu je smlouva mezi Francií a Německem a v podstatě se tam dohodla Merkelová s Macronem, že vytvoří tandem francouzsko-německý jako vůdčí sila Evropské unie, kde bude soustředovat veškerou moc v těchto dvou státech a protože ekonomika Německa je mnohem a mnohem výkonnější než Francie, takže de facto Aachenskou smlouvou se vytvořila naprosto dominantní a vůdčí síla Německa nad Evropou. Já jsem tuto smlouvu nazval vytvořením čtvrté německé říše. Takže dopad na malé státy to bude mít, pokud se to podaří prosadit, tak tam řeknu pár aspektů, které tam jsou. Za prvé, zrušení hranic, zrušení suverenity jednotlivých států. Státy by se staly jakýmisi guberniemi, kdyby platili veškeré zákony
Evropské unie, potažmo Německa, protože Německo si dělá zákony podle Evropské unie, teda Evropská unie dělá zákony podle diktátu Německa. Takže byly by to jednotné daňové základy, bylo by to jednotné zákony, včetně trestních zákonů, nebyly by to jednotné mzdy, prosím. Mzdy by byly různé, ale daně by byly stejné. Takže v podstatě to je konec Evropy suverénních států. A tam by se samozřejmě muselo, a o tom byla právě ta řeč, že se zruší Schengen, bude tam Aachen, tak jinak česky se Aachen říká Cách, jo. To je jenom pro ty. Takže tady ten cášský nebo Cách rozhovor, tak, nebo smlouva, tak v podstatě by znamenala, že přestali by platit veškeré normy, na které jsme zvyklí. Policie by byla podřízená evropskému vedení. Vojsko totéž. Vznikla by evropská armáda, která by nahradila ty současné státní armády. Ty by zůstaly, ale byly by nasazovány třeba, když by byly nepokoje v Bulharsku, tak by tam šla francouzská armáda, když by byly nepokoje ve Francii, šla by tam bulharská armáda a podobně. Jo, součástí evropské armády. Zkrátka, Aachenská smlouva, nebo Cášská smlouva, znamená konec 2000leté Evropy, jak ji známe. Takže to je. A v Evropské unii nemá smysl se trvávat, jenomže. A to je zase ten štvavý web, že přestalo SPD usilovat o vystoupení z Evropské unie. Znova to opakují. Parlamentu České republiky, které ve sněmovně, visí několik návrhů na přijetí zákona o obecném referendu. Nikdy to nepřišlo na jednání. Pak tam přišel ten paskvil a to prošlo do prvního jednání. Do prvního čtení, teda bych tak řekl. No, to čtení znamená jednání tam na plénu. Přičemž předseda Senátu, pan Kubera, řekl, že jakmile přijde do Senátu jakýkoliv návrh o referendu, v jakékoliv podobě, takže ho Senát zamítne. Že vůbec nemá cenu se tím sněmovna zabývat, protože to je ústavní zákon a Senát ho zamítne. Mají na to sílu. A jakmile Senát zamítne ústavní zákon, tak přesto už nejede vlak. Už se nikdy nesmí ten zákon znova projednávat. V takové podobě, v jakém ho senátoři zamítli. Druhý, takže podle Lisabonské smlouvy se dá vystoupit z Evropské unie buď národním plebiscitem, tedy referendem, anebo ústavní většinou obou komor parlamentu. Jinak ne. Jinak se vystoupit z Evropské unie nedá. A teď mi, vážení, řekněte, při současném složení sněmovny a hlavně senátu, jak je možné vystoupit z Evropské unie? Já si kolikrát připadám, že ten člověk už trpí asi schizofrenií, protože furt mele dokola jen, aby poškodil SPD, že SPD namísto toho, aby se snažilo vystoupit z Evropské unie, takže se snaží tam vecpat a že bude součástí toho systému, který tady je připravený a já nevím, všelijaký takovýhle keci. Prosím vás, opravdu mě ten člověk to musí říkat, protože to má peníze zřejmě, ale tam už bude zřejmě nějaký prvek schizofrenie, protože každý normálně uvažující člověk, když slyší tato fakta, tak jemu musí být naprosto jasné, že řvát do médií, my chceme vystoupit z Evropské unie, když vidíme, že to možné není, že to je naprosto zbytečný. A řval by tak jenom hlupák, že budou chtít vystoupit z Evropské unie. Ano, já taky chci věn z Evropské unie. Čím dřív, tím líp. Jenomže, vážení, je to naše vina, že to není možné. Jenom a jenom naše vina. Protože
jsme volili ve sněmovních parlamentních volbách tak, jak jsme volili. A většina národa volila proti našemu vystoupení z Evropské unie. Asi se jim tam líbí, protože kdyby se jim to nelíbilo, tak by to složení poslanecké sněmovny vypadalo jinak. A hlavně Senátu. Že ten Senát stál před těm třetinovými volbami, posledními, stál za nic. Ale teď, co se tam dostalo v těch posledních volbách do té třetiny Senátu, co se tam dostalo za zrůdy, za gaunery, no to je neuvěřitelné. Telička, Drahoš, Fischer, Hilscher, a je to jenom naše vina. Všichni ti, kteří nesouhlasíme se Senátem, já jsem proti Senátu od samého začátku, nešli k volbám s tím, já jim to dám, mámo, já jim to dám, já jim tam dám, ten hlas nehodím hajzlům. Hodil tím, že nešel k volbám, tak tam dostal právě Drahoše, Hilschera a tyhle ty gaunery. A tak to bylo ve většině obvodů. Nechodí se k volbám a pak se nadává. A pak tam přijde a řekne někdo, teď to SPD přestalo hovořit o vystoupení z Evropské unie, takže se tam chce dostat, aby tam potom mohlo s nimi spolupracovat na zničení Evropy. Teď je to blbost. Takový mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý podvečer. Zde je to Pec Podolí. Zdravím. Zdravím vás, pane redaktore, i celou rodinu Svobodného rádia. A jenom telegraficky. Sledoval jsem na SVčku záznam nějaké debaty, do které se přihlásil nějaký pan Naxera, a úplně mimo rámec obsahu debaty u pana Hlávky tam začal hlásat, jak byl se podívat na tu SPD manifestaci, ale že on se od toho jako distancuje, že SPD je. No, nebudu pokračovat. A ten Hlávka mu říkal, no tak proč ten teda lezeš, když se proti on to zakecával. No, ale co bylo nejhorší, že z tohoto plána pak nakonec vypadlo, že byl odchycen někým a dovlečen před štáb holandské nebo belgické televize, tady si nejsem jistý, který z těch dvou států to byl, takže proto říkám obě varianty, a že na dotazy těch televizních pracovníků vysvětlil, že SPD je podvod, že to je biznis s národní hnutím a podobný takovýhle kedy. Já nevím, jestli je to pravda, protože ten člověk to mohl říct jenom proto, aby se vytahoval. Ale pokud něco takového opravdu udělal, tak to považuji za hodně nízkou a oškovou podlost. Pane kapele, já vám moc děkuji za hezký pořád a já se zase odbelhám k počítači poslouchat vaši odpověď. Děkuji moc a přeji hezký den. Já vám taky. Naschle. Tak pan Naxera je rádoby vlastenec a on byl v nějaké takové té pidistraně a jako každý člen této pidistrany, tak plive jedovaté sliny na koho dosáhne. Takže je to člověk, který, já ho tady měl jednou v rádiu, a je to člověk, který není schopen souvisle a plynule říct jednu větu. Takže už teď je mi líto těch posluchačů té televize, protože si to umím představit, protože ho znám, tak si to umím představit, jak ta odpověď asi vypadala. Ale jsme tady u toho. Já jsem to říkal v tom pořadu z minulé úterý s Patrem Hanigem. Všichni nadávají na Tomia Okamuru a na SPD, že se nechtělo spojovat. Ale když jsem se pana Haniga ptal, proč se tedy nespojili všechny ostatní takzvaně vlastenecké strany a neudělali jednu frontu, jednu kandidátku, protože v volbách se nepočítají násobky
koaličních partnerů. Tam může být třeba 20 stran dohromady na jedné kandidáce, je tam pořád kvórum 5%. Tak se o to prý pokoušel a nikdo nechtěl. Nikdo se nechtěl zvít. A jsme u toho. Všichni, včetně toho kdysi, toho pana Naxery, se chtěli po jménu Okamura vyšplhat ke korytům. A když se jim to nepodařilo, protože má Okamura a SPD velmi dobrou zkušenost s Úsvitem, tak proti němu zvrací, blijou a nadávají, protože on je ten špatný, on je to podvodník, protože on jim nedá prostor, aby se vyšplhali ke korytům. Toto je pravda. A vy, kdo jste poslouchali ten pořad, je to v archivu, tak si ho poslechněte. Protože a vy, kdo si to pamatujete a poslouchali si ho, tak víte, jak pan Hanik to tady přiznal, že se chtěl spojit, já jsem on to chtěl vyjmenovávat, já říkám, neříkejte mi jména těch stran, ty nás nezajímají, řekněte mi počet. Jo, bylo jich asi 5-6. A nechtěl se spojit nikdo. Ale aby si je Okamura vzal tyhle ty lidi, jako je Naxera, jako je další a další, nebudu tady jmenovat, na kandidátku na volitelný místa, tak to by se jim líbilo. Proč by to pro Boha dělal? A nehledě na to, že u tohohle toho člověka, o kterém Pepek Svorolí mluvil, tak já mám určité podezření, jestli není nasazený. Jo, on je z Plzně, myslím, a je, nevím to zkrátka, nemám to potvrzené nic, ale mám o něm velmi špatný dojem. Když se jmenuje, řeknu toto jméno, tak se mi rozbliká varovná červená lampička v hlavě. A tenhle ten instinkt mě málo kdy zklame. Nevím, ale je to každopádně škodič. Tak, tady. Paní doktorka Strunecká má přednášky na YouTube. Dostala bludný balván od Slunkomanče Grigara, což je dle mého nejvyšší posta. Zdravím vás, Libuše Čmuchařová. A ještě jeden dodatek, ten křivák zná její vysoké vědomosti a dokonce s ní i studoval. Bohužel je to Jidáš, měla jsem jej dříve ráda. Jsme na tom, paní Libuško, stejně. Když si ještě za komunistu dával pan astronom Grigar pořady, myslím, že to tam produkoval společně s Vladimírem Železným, Okna vesmíru do kořán, a byl to velmi pěkný pořad a velmi fundovaně a zasvěceně pan Grigar hovořil. Bylo to pěkné. Ale potom, po revoluci, se dal k Havlérce a jako každý havlérista, tak nebo člen Havlérky, tak přece musí čtít oheň a síru na všechny, kteří mají jiný názor. Takže čtí tu síru i na paní Struneckou. Já se s ní budu snažit dovolat. Stište si prosím rádio, dobrý večer. Už jsem udělal dobrý večer celému svobodnému rádiu jeho posluchačům. Pane Kapale, pokud jde o paní profesorku Anu Struneckou, tak jak jste teďka mluvil opravdu na YouTube, je spousta jejich přednášek, i včetně těch chemtrails, jaké tam jsou látky a jak ovlivňují naše zdraví. A paní profesorka Strunecká spolupracovala s doktorkou Elekovou. Jo? Kupa úžasných přednášek o tom, co to je očkování, jo? To je něco podobné jako chemtrail. Výborná informace. Takže si myslím, že kontakt na paní profesorku Struneckou byste sehnal přes paní doktorku Elekovou. Díky za informaci. Moc děkuju. Určitě. Chci říct pár poznámek k té demonstraci čtvrteční. Ano. Nebude to jenom jedna věta. Děkuji, nevadí, vám, nevadí, doktoru, povídejte. To je pořad pro vás, tady máte možnost hovořit. Tak jo, děkuji. Byl jsem tam ve společnosti lidí, které si nesmírně vážím. Připomínalo mi to lidi, protože já jezdím na takový festival v létě do Vizovic, Masters of Rock. Prostě lidi, kteří respektují sami sebe, mají to v hlavě srovnaný a tak podobně. Problém byl v tom, že když byla ta půlhodinová přednáška, ta pauza, jo, aby policie mohla spacifikovat tam ty paviány. Ano, tak my jsme se začali bavit, říkali jsme si, odkud jsme, vyprávěli jsme si vtipy, no a vlastně tam nikdo nebyl skoro z Prahy.
akorát 3 ženský, které teda byly úžasný, s nima se fakt dalo bavit. To byly jediný Pražandy tam okolo mě. Ano, já mám taky takový postřeh, že tam byli hodně lidi zvenčí. Pražáci tam byli taky, kteří se ke mně hlásili, ale bylo málo. Ale například tam přijela paní z Německa a šla za pořadateli, aby pro mě přišli a že by se se mnou chtěla a se Soňou bavit, popovídat si. Takže ta přijela na tu demonstraci z Německa. A Pražáku tam bylo opravdu menšina, protože já říkám, že Praha je stát ve státě a není to stát příznivý České republice. A ještě bych chtěl teda říct jednu věc, jestli mohu. Prosím. Prostě, když jsem na internetu našel informaci, že YouTube stěžuje sledování vystoupení Jenny Setkinson, která tam mluvila o tom, jak vypadá islamizovaná Velká Británie a jak to bylo s tím Brexitem. No tak jsem se podíval na další záznamy a našel jsem jeden takový krátký průřez, kde jsem si, naživo jsem si to neuvědomil a na tom záznamu jsem to viděl. Jo? Když ty paviáni tam začali bubnovat a pískat do České národní hymny, tak ještě byly několik bedňáků od kapely Ortel na pódiu a byl tam basák a bubeník. Basák a bubeník prostě se okamžitě postavili do pozoru, ať jsou to teda podle někoho náckové, fašisté, xenofobové, rasisté a nevím co všechno, tak klidu poslouchali hymnu. Těm bedňákům to trvalo chvilku díl, ale uklidili se na kraj a také poslouchali tu hymnu. Na rozdíl od těch lepší lidí, kteří nám říkají, jak se máme chovat, jo? Ano, ano, máte pravdu. To prostě stačí se podívat a člověk to vidí, jo? No víte, já jsem tady už hovořil o tom, že tam bylo spousta lidí, kteří nerozuměli česky a ty neznají českou hymnu. Já jsem to slyšel, no, no. On to taky pan David řekl na začátku velmi hezky, že to nebyla jejich hymna. Ano, ano, přesně tak. Můžu potvrdit. Tak jo, mějte se, mějte hezky, se hezky. Hodně zdraví, štěstí taky. A naschledanou. Díky, naschle. No, Tak vidíte, že to bylo, ježiš, to je moc SMS-ek, teď se to rozjelo. To nebudeme asi moc všechno s ním, jedeme. Zdravím, bude u vás vystupovat pan Petr Staněk, Lucia Bratislava. Paní Lucie, pan Petr Staněk, jsme byli domluveni na termínu, na hodině, na způsobu, kdy se s ním zastavím v hotelu Internacionál v tolik hodin a v ten inkriminovaný den a předem, už 3 dny předem jsem mu volal, posílal SMSky a byl nedostupný. Takže nevím, co se dělo. My jsme byli 100% domluveni na termínu pořadu a pan profesor Staněk zkrátka byl nedostupný. A to jsme měli pořad na určitý den, už nevím, který to den to bylo. A já jsem volal 3 dny předem, SMSky jsem psal, kdyby neměl čas to vzít, tak by si to možná přečetl, zkrátka bez odezvy. Takže vůbec nevím. Tak další telefonát vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane kapele. Tady Pavel Valenta, České Budějovice. Já jsem se vzpomněl teďkon, nedávno jsem slyšel na internetu rozhovor Martina Kociánova, jak tam zpovídá bývalého diplomata Jaromíra Novotného. Tak jsem si říkal, on mluvil úplně úžasně. A jsem si říkal, jestli byste neměl zájem o tom ho nějak nakontaktovat, aby s váma udělal nějaký rozhovor. Uvažujeme o tom. Jo, jo, tak to jsem rád. To je úplně úžasný, kdo bude mít možnost, tak si to poslechněte a on mluví poměrně dost otevřeně, protože říká, že už je v důchodu, takže může. Takže tak a ještě jsem chtěl k té demonstraci docela tak jako zanikla, pak následující den byla demonstrace pro Evropskou unii, teda nevím, kde to bylo, mně to přišlo, že to bylo podle fotek někde Karlovo náměstí, nebo někde tam, ale v Praze, konala se 25. a pořádal ji Jaromír Šetina a aktivista Jan Cempel, jo. A na té akci se sešlo asi 5 lidí.
takže to bylo úplně fiasko. Ano, ano, já vím o tom. Úplně, takže jenom ta ukázka, jak ty, jako, jak bych to řekl, jako mouchy na něco, jak se slítávají, jo, tak jak se slítávají ty aktivisti a oni jenom tam, kde dostanou fakt zaplaceno, o nic jiného nejde, jenom po ty prachy. No. Ano, takže jenom po ty prachy, přesně tak. Tak jo, děkuju. Mějte se moc hezky, naschle. Vážení přátelé, moc krát děkuju. Teď mi chodí jeden mail za druhým, SMSka za druhou s adresou i s telefonem na paní doktorku nebo profesorku Studeneckou, takže můžu vám slíbit, že se jí hned zítra budu snažit kontaktovat a byl bych velice rád, kdybych jí mohl přemluvit nebo se s ní domluvit na pořadu, a který by byl věnován pouze chemtrails. Tak... Tady píše paní Marie, vážený pane Vladimíre, předseda KSČM sedí na prameni jak ta ropucha. Pokud tam bude on, tak padnou až na samé dno, píše paní Marie. Máte, paní Marie, pravdu. Oni teďka, víte, je to nepochopitelný. Většinou předseda strany, která utrpí volební debakl, tak dá svoji funkci k dispozici. On to neudělal. On to udělal až za půl roku, protože oznámil, že ji dá k dispozici až na řádném sjezdu 21. dubna 2018. Přitom volby se konaly v říjnu 2017. Samozřejmě za těch půl roku to naštvání z toho debaklu trošičku mezi těmi lidmi z té strany pomine. A bylo to schválně jenom proto, že se tam opravdu drží jak něco košile. Já jsem si myslel, že pokud by se podařilo Pepovi Skálovi se dostat na předsednické místo, tak okamžitě by se změnil styl jednání. Jenomže ono to bylo totiž i před tím, než se podepsala koaliční smlouva s KSČM a ANO, že podpoří jejich vládu. A kdyby byl předsedou býval Josef Skála, tak by to Andrej Babiš měl mnohem, ale mnohem těžší a musel by dělat mnohem a mnohem větší ústupky, a než by, když tam byl pan předseda Filip. Z toho důvodu nesměl být pan Skála předsedou, a pak byl totálně odstraněn, takže teď je jenom řadovým členem. Takhle se odstraňují nepohodlní lidé. Tak, dobrý den, pane Kapale. V případě pana Petra Haniga by bylo dobré šefčet se svého kopita. Vždy kandiduje za jiný politický subjekt. Navíc politika chce celého člověka, aby to nějak vypadalo. A malá strana je příště prostě pidí strana. KSČM dokonce nevolila ani ve prospěch České republiky, aby se skoncovalo s dvojí kvalitou potravin. Ano, to je pravda. To páteční pořad se Zdeňkem Chytrem, to byla jiná káva. On je opravdu přínos pro nás. Navíc je to příjemný a empatický mladý člověk. Já vám také psala o profesorce Studenecké. Je dobrá, věnuje se všemu i Ečkům v potravinách. Možná bude mít své stránky. Často se objevuje na CT24, píše Iva. Paní Ivo, já už jsem dostal opravdu moc, děkuji moc, ale dostal jsem opravdu moc těch informací, takže už mám na ní spojení. Dobrý den, pane Kapale, čím si vysvětlujete, že ve volbách kandiduje tolik euroskeptiků, ale každý se svou vlastní pidi stranou? Třeba takový František Matějka, velmi chytrý chlapík, původně ze Svobodných. Co se asi těmto lidem honí hlavou, když je každému jasné, že jejich výsledek volební bude prakticky nulový? Zdraví Michal. Pane Michal, já už jsem to tady říkal, jedná se o vidinu 1%. Protože každý z těchto pidi stran, já to jinak taky neumím nazvat, tak tam jde s vidinou 1% a se státním příspěvkem. Protože když nedostanou 1%, tak v podstatě nedostanou nic. Tady v těchto volbách se jedná o jinou věc. Já jsem přesvědčen o tom, že spousta těch malých pidi stran
do těch voleb jde a už peníze má. Ona je dostala. A dostala je od těch velkých, od těch největších, které mají hodně peněz. Protože čím více se rozmělní vlastenecká opozice, tím méně lidí, kteří by byli schopni tam v té Evropské unii něco podnikat, tak aby se to zlepšilo, tak se tam tím méně dostane. A tak jsem přesvědčen o tom, že moc těch straniček už ty v svý peníze má. Protože co to je pro miliardáře nějakých 30 milionů korun? Tadyhle kvůli Čapímu hnízdu pan Babiš vrátil Evropské unii 50 milionů, i když podle mého názoru tam neprovedl nic, co by bylo trestného a pochybného. Ale vrátil je tam. Tak proč by tady těch straničkám, těm malým, nedal po milionu? Aby se tam přihlásili a rozmělnili těm skutečným opozičním stranám ty hlasy. Musíme se na to dívat i takhle. Mnohé z nich tam vznikly právě jenom kvůli tomu, aby rozmělňovali hlasy. Podívejte se, v posledních parlamentních volbách se strany, které nedostaly ani 1%, to znamená nedostaly v parlamentních volbách žádné peníze, tak když se sečetly jejich hlasy, tak to bylo 6,7%. Třeba rozumní pan Hanika měli 0,82%, nebo jak tady to říkal, necelé 1%, a bylo to 34 tisíc hlasů, o něco víc než 34 tisíc hlasů. A teď si představte, že druhá nejsilnější strana ve sněmovně ODS měla asi 12%, nebo 12 a něco. A kdyby tyto hlasy protestní vlasteneckých stran, které se tam takhle nacpou, tak kdyby se soustředili u SPD, tak bude velmi vysoko převyšovat všechny ostatní strany a měla 11 a 6, 17, skoro 18%. To už by byl jiný hukot. Bohužel i SPD má problémy s verlibáři. Verlibářství je výraz, politický výraz pro lidi, kteří do strany, úspěšné strany, nalejzají jako šváby na pivo, se tam slejzají, aby z toho mohli profitovat, anebo jsou tam nasazeni, aby ji mohli zničit od konkurence. Takže tomu se říká verlibářství. A pan Matějka, nevím, já si myslím, že mu jde taky o to 1%. A děkuji, další kontakt na paní doktorku Stuněckou. Vážený pane Kapale, velmi mě pouzřila sobotní internetová stránka Seznamu, kde byl sezdenen článek Hákové kříže a hajlování. Byl doplněn snímkem muže ve vojenské uniformě se žvíženou pravicí. Několikrát jsem kolem něj procházela, aniž by hajloval. Účastníci ukazovali známé všecko směrem k řádícím řvounům. Takové lži jsou schopni snad i velmi dobře podplacení novináři. Zdraví Míla z Prahy. Paní Mílo, já vám to řekl si takhle. Já jsem si tam všimnul fotografa Parlamentních listů Hasana. A teď jsem viděl fotku toho muže, jak hajluje v tom oblečení. Já ho tam neviděl, já jsem byl tam v té ohradě. Ale pak jsem viděl někoho na Facebooku, který tam dal fotku, jak Angela Merklová ukazuje něco někomu, nějakému, a bylo to vysížené a bylo tam přesně to hajlování u Angely Merklové. Teď se jedná o to, jestli tenhle ten člověk opravdu hajloval, anebo jestli třeba na někoho nemával. Protože vemte si to logicky. Uvidím známého, zvednu ruku, pravou ruku, když jsem pravák, zamávám, ale na té fotce to vypadá hajlování. Takže já opravdu nevím, jestli ten člověk hajloval nebo nehajloval. A co se týče těch hákových křížů, tak to byli lidi, kteří byli na tom chodníku. Ty nebyli mezi těmi příznivci. Ti lidé stáli na silnici před chodníkem, kde byli ty sluníčkáři, já jsem si jich tam všiml. Ale samozřejmě těch detailů, že měli nějaké hákenkrajci, to jsem neviděl. Že jo? Ale byli tam tyhle takhle oblečení lidé. Dobrý večer, pane Kapale, jsem z Prahy 8 a byla jsem ve čtvrtek tam, kde měl každý správný vlastně zbýt. Zdravím Iva z Prahy. Paní Ivo,
Děkuji vám, že jste si tam našla čas jít, protože mi jistě dáte za pravdu, že to byla podařená akce. Další. Zdravím vás a přidám něco k tvrzení ohledně vystoupení z EU. Tomi a Okamura nemohl ustoupit od vystoupení z EU, protože jsem od něho nikdy neslyšel, že bude usilovat o vystoupení z EU. Milan. Pane Milane, on to říkal. I tady u mě v rádiu říkal, že jedině vystoupení z Evropské unie by nám pomohlo. Ale jeho politickým cílem, nesmíte si plést politický cíl, který jsou postupný, a hlavní cíl. Oni mají v dlouhodobém programu vystoupení z Evropské unie. Ale aby mohli vystoupit, nebo aby se mohlo vystoupit z Evropské unie, musí být nejdřív uzákoněno referendum bez jakéhokoliv omezení. Takže o tom on hovořil. Ale v podstatě mají vystoupení z Evropské unie ve svém programu. Teď už jste nikde, i o tom i hovořili. Hovořil o tom i Jiří Kobza, i další. Ale hovořil o tom i Ivan David ještě ve čtvrtek, že jedině bez Evropské unie budou státy svobodné. Ale ono to nejde vystoupit. V současné době a za současného stavu naší politické scény to nejde vystoupit. A tak je potřeba dostat do parlamentu, Evropského parlamentu, co nejvíce poslanců, europoslanců z té vlastenecké řady těch států, od Bulharska počínaje, Francii konče, která tam utvoří velmi silnou frakci, a tam by se mohlo něco s tím udělat. Ani sama Evropská unie se nerozpustí, ale mohlo by se to začít nabourávat. A nabourat se to musí postupně, protože ne všechno schvalují evropský poslanci. A hlavně, jestliže by měli evropští pro takový ty proti unijní nebo proti unijní politici z Evropské unie takové, jaká je nyní, pokud by měli většinu, tak si zvolí za předsedu Evropské komise třeba Matteo Salviniho. Ale to by museli mít většinu, aby to prohlasovali. Pak by to bylo úplně o něčem jiném. Tak, další SMS-ka. Zdravím, pane Kapole, co tedy s těmi chemtraily? Mohl by to mi ho někde rozmíchat? Všimli si posluchači také tenkých vláken, jak to všude například na karoserii aut vidět pod jistým úhlem, říkají tomu andělské vlasy. Angel hair. Jsou to údajně polymerová vlákna s tím sajrajtem. Je to všude. Moc zdravím, Petr z Prahy. Pane Petře, já jsem se o chemtrails s Tomiem i s dalšími poslanci SPD bavil a oni mi na to řekli jednu věc. Nevíme o tom nic, musíme dostat nějaké informace. Já jsem jim to posílal. To též bylo s panem senátorem Jaroslavem Doubravou, který, když jsem mu poslal, a nejenom já, ale i naši posluchači, spoustu materiálu, tak už je s tvrdým odpůrcem chemtrails taky. Můžu vám slíbit, že o chemtrails se nebudu bavit s Tomiem ve čtvrtek v rádiu, ale budu se s ním o tom bavit soukromně, aby se na to mohl připravit. Takže mělo by se s tím něco dělat. A co se týče těch andělských vlasů, tak já jsem si toho všimnul taky, ano. A není to jenom na karoseriích aut, ono to je i na rostlinách. A já jsem o tom hovořil v tom pořadu o chemtrails, když jsem bral ty informace z těch amerických webů, které se tím zabývají. Tam dokonce to sbírali v lesích, to tam viselo jakoby pavučiny, protože tam ten chemtrails spadnul ve větším množství a úplně to udělalo jakoby pavučiny. A to se děje i u nás. Takže ano, máte pravdu, budeme to muset zase rozvířit. Jo, takhle, aha, že se, tady mi píše paní Iva upozornění, že jsem to špatně rozuměl, že se Aeronet objevuje často na pořadu 24 v pořadu Newsroom. No samozřejmě, vždyť je to jejich kůň, uvědomte si to a všimněte si jednu věc, když se mluví o tom, kdo je nejhorší proruský web, tak se tam uvádí Aeronet. A slyšeli jste to vy, kteří ho posloucháte nebo čtete Aeronet,
že by se tam něco proruského za poslední rok objevilo? To bylo zpočátku, aby si získal důvěru čtenáře a posluchače, a jakmile je získal,